Dneska máme 10. jubilejní ples, který je nekuřácký. Vítám vás všechny na 10. jubilejním plese sportovního klubu. 10. je to nekuřácký ples a my jsme všichni rádi, že se nám povedlo ty nekuřácké plesy prosadit. Já bych teď rád představil kapelu Unigena. Dneska večer vás čeká hudební skupina Unigena, která pro vás má připravený multižánrový repertoár. Čeká vás samba, rumba, cha-cha, jive, čeká vás rock and roll, čeká vás trošku big beatu na konci. Můžete se těšit na ledacos. O organizaci letošního plesu se opět po 3 letech stará oddíl gymnastiky. Je to teda již 4. ples v režii našich gymnastek. Již 10 let vyhlášení sportovců minulého roku za sportovní klub Kamenice. A výjimečně za orientační běh bych pozval sem ke mně Šárku Valáškovou. Za veřejně prospěšné tréninky orientačního běhu, kterých jsem se sám také jednou zúčastnil, jí předávám květinu. Já mám pro letošní rok 2 ocenění. První cena patří slečně Denise Kováčové za zařazení do závodního týmu. A druhé patří slečně Barboře Majerové za nejstarší cvičenku v našem oddíle a za velkou pomoc při tvorbě týmu. Moc bych poprosila paní doktorku Šárku Veselou, aby přišla na chviličku na pódium. Jako každý rok vám předvedou své vystoupení majoretky Kamenice. As a kid they told me love was made up, but I used to tell them they were wrong. 'Cause the blue dot girl that made me wake up, still drive me in this song. Still they're counting every heartbeat, thinking about the words to say, trying to understand how to feel it, will it ever go away?
Taky dobře, děkuji. Představí se vám se skladbou, která by měla být až o půlnoci. Jak už jsem říkala na začátku večera, Team Gym je především sport družstev.